Ski areál Kouty připravil všem fanouškům lyžování parádní překvapení. Pozvání sem přijal jeden z nejlepších světových sjezdařů Jan Hudec, vítěz několika závodů světového poháru a stříbrný medailista z mistrovství světa ve sjezdu. Rodák z nedalekého Šumperka, který v alpském lyžování reprezentuje Kanadu, měl důležitý úkol ustanovit základní čas sjezdovky Hřebenovka a na trať ho odstartoval jeho kamarád a náš nejlepší sjezdař Ondra Bank. A to je výsledný čas, 1 minuta a 31 vteřin, čas, za který sjezdovku dlouhou téměř 2,5 kilometru zvládne lyžař světové třídy a poměřit se s ním teď může v Koutech úplně každý. Když jsem se dneska svezl, tak jako mě to překvapilo, jak to bylo dlouhý a úplně bezvadná sjezdovka. Dneska jsme v podstatě založili tradici, kdy vynikající závodník Jan Hudec jel sjezdovku Hřebenovka v rekordním čase za minutu 31. Zkuste si to porovnat. Ondra Bank na trať nevyjel kvůli zraněnému ramenu a v Koutech se ujal role trenéra. Teď mě trénuje Ondra, takže jako poslouchám ho dneska, ale já nevím, jestli bych to přežil víc než 2 dny. Já jsem vyrazil a pak jsem si vyrazil rameno, takže teďka dělám trenéra Honzovi tady v Koutech. Oba sjezdaři by se rádi potkali i příští rok na zimní olympiádě. Medaile už si rozdělili. Ondra by měl vyhrát kombinaci, doufejme. A já doufám, že sjezd, no a je to, no. A o super, že se poperem, no. Já jsem si tě chtěl zeptat nejlepší kopec pro tebe. Mně se opravdu líbí Wengen ve Švýcarsku, protože tam to je úplně jako nádherný, tam máš třeba 40 tisíc lidí jako diváků. Honzovi rodiče opustili tehdejší Československo, když mu bylo 10 měsíců. Přesto mluví česky výborně, i když občas se mu nějaké slovíčko hned nevybaví. Takže to je jako to těžké na lyžování, být v jednom kuse a opravdu jako celé, no já jsem řekl česky. Já ne, rozumíš? A jestli někdo, všichni ostatní budou rozumět. Ale jako když Ondra jako, jak se řekne, healthy. Zdravý, no to v Koutech Honzu doprovázel i jeho otec Jan Hudec starší, kdysi také vynikající lyžař a dnes úspěšný trenér, který se po 25 letech v Kanadě vrátil zpátky do Čech. V Koutech bude učit malé lyžaře. Budu se věnovat lyžování, trénování, učení dětí. Učit je lyžovat, závodit, vyhrávat, tak jak to přijde pěkně za sebou. Honza Hudec má rád nejen rychlost na svahu, ale také za volantem. A tady je důkaz, do Koutů dorazil v tomhle Lamborghini a poutal zaslouženou pozornost. Bye.
baru Lyžárna pak Honza Hudec rozdával podpisy, a to nejen na plakáty, ale třeba i na lyžařské helmy nebo rukavice. A jakousi hozenou rukavicí je i čas, za který Honza hřebenovku zajel. Minuta 31. Takže pokud s ním chcete poměřit cíly, vyražte do skiareálu Kouty. Sezóna je v plném proudu.